Tak povídej. Tak zjistili jsme se tu v hůř za to Belper. Belper City Sports Center. It's mean like a sportové belprovské centrum. Tu lidé chodí a využívají služby sportovské, že můžou hrať házanú, trebárs tenis na otvorenom tenisku. Tenistickom centre. Centru. Otvorenickou ihrisku. Co si požil před touto party? Party, však tu všetci športujú. Co si požil před tou party? Před touto party jsem tam precházal. Požil jsem štyristickou, excentrickou, extázickou, brezomu, dubenickou športovou stezónu, kterou jsem prehltol, alebo to jako cisterna. And that was like a amazing circle. Ty vole, tady jsou i plavci nějaký, ty vole. Byli tu plavci. Ľudia neznámi, ktoré som zatlkal, lebo som nemal nárok. Hulil si dneska? Hulil som neuveriteľné čajovné tyčinky, ktoré smerovali do jamajskej, africkej, neuveriteľne záhadne tropickej džungle. Kde ľudia zomierali, umierali a zároveň aj prežívali. Všetci čudujú, čo tu tí umelci rozumejú. Pojďme dovnútra, aby jsme se dozvěděli, k čemu záhube, či k nezáhube, smeruje táto oslava. Požil jste THC? Ne. To by som si nedovolil nikdy v životě. Požil jste alkohol? Toho bolo. Ještě jednou, požil jste THC? THC, nevím, co to znamená. Požil jste špeka? Špeka. Špek je taký centrumisticko, polotisticko nezávadný, takže som ho požul. Jednoho? Ano. Je to vidět. Děkujeme. Takže právě jsme viděli jedinečný úkaz člověka, který požil THC před párty. Děkujeme, naschledanou. Předtím odešel dozadu. Naschledanou. Už je tu. Naschledanou. Ahoj.